Tak Honzo, co nám povíš o svém prvním setkání s ministerstvem zvláštních záležitostí? Kdy to bylo? No tak, poprvé jsem se s ministerstvem setkal před 6 lety zhruba, když vyšel první díl, tady od pana režiséra. A vlastně četl jsem všechny díly hned po tom, co to Standa napsal. A no tak vlastně dost mě to zaujalo, protože to je takový žánr, který se vlastně každému mladému klukovi musí líbit. Taková ta klasika, že hlavní hrdina, neohrožený, co všechno zvládne a vyřeší. No tak dobře, tak přejdeme k další otázce. Tak vyjmenuj nám jaký jsi měl oblíbený postavy v ministerstvu? No tak mezi oblíbený postavy určitě patří hlavní hrdina, s kterým se skoro každý určitě bude stotožňovat. A tak zajímavé postavy byly rozhodně Markus a Julius, dva nájemný týpna, dva zabijáci, který vždycky měli za úkol něco zlikvidovat a pořádně to vyčistili. A co si tak pamatuju, tak u toho házeli hrozný hlášky. Skládali básně a tak. Skládali básničky, no. To bylo výborné. Ještě nějakýho si vzpomeš? Nějaký tak, že od Deka, Eliáše, takový ty správní velitele, který podržej své lidi, nezradí nikdy. Tak dobře, tak. Když už jsme u toho ministerstva zvláštních záležitostí, o kterým je v podstatě celý tenhle dokument, řekni nám něco o těch různých sériích. Ty jsi četl všechny díly, že jo, tak jo. Víš, jak to je dělený ministerstvo? Takže ministerstvo je vlastně rozdělené do 3 hlavních skupin povídkových, kdy ty první skupina jsou díly o ministerstvu jako takovým, 10 povídek, hlavní roli Kessler a řeší ty různé záležitosti, že jo, a pak máme další sérii Národní archeologický sbor, který takovej spin-off ministerstva. No, těžký spin-off. Spin-off. No a třetí taková minisága je Předmlak ministerstvu, která se vlastně zabývá založením ministerstva, jak vznikla celá jeho organizace. No a ještě pro doplnění dodám, že ještě pak existuje nikdy nedokončená série ministerstva odehrávající se před druhou světovou válkou a za druhé světové války a měla skončit zrušení ministerstva v roce 50. No tak, když jsme probrali tohleto, tak nám řekni nějakou svoji oblíbenou scénu. Co si pamatuješ? Už je to takových 4-5 let, co se setkal s posledním dílem? Tak třeba, co si pamatuju, tak nejvíc si pamatuju ty bojové scény, tak co jinýho. A vybavuje se mi třeba jedna z Jižní Ameriky, kdy taková menší jednotka České republiky šla zautočit nějaký ty americká tajná základna v Sobce nebo něco takového. Brodili se tam lesem a zrovna dostali novou výzbroj. Pak co si pamatuju, jsou taky ty přelety letadlama, protože Česká republika v ministerstvu má nejmodernější letectvo. A vlastně v posledních dílech se Kessler dostává do vesmíru. Co si tak pamatuju, myslím, že tam v nějakém raketoplánu letěl na Mars, tam vlastně měl nějakou akci. Jo, a pak taky památná scéna, kdy Kessler pistolí se střelí raketu někde nad přehradou v Americe. Jo, a taky zničili Bílej dům, to se mi hrozně líbilo. A ne, zničili, tam byla jenom nebo tu kopuli tam se tu razili. To byl kongres. Tak kongres, no to je jedno, ale... A ustřelili hlavu Lincolnovi. A ustřelili hlavu Lincolnovi, když bránili Spojené státy proti nájezdu neonacistů. No, prostě. A jenom dodám, že tu raketu nesestřelil Kessler, ale jeho společník naverbovaný z americké tajné služby.